Tak, tady po pravé straně máte náš australský smrk, roste obráceně, Rechtezaites australienbaum. Ano, to je Australienbaum. No a vpravo před špičkou máte našeho vodníka, vodník se jmenuje Kameníček. 10 let byl ve Španělsku na Malorce na dovolený, letos se vrátil a teď si tady spravuje toho žraloka na vodě. Rechtezaites Wassermann, Wassermann náme Kameníček, Ceniare Urlaub, España Malorca, Ecmus reparatur Schuhe. Amen, bajorkára. Oké, szerintem itt a madza. Tak a za malou chvilku a pustím tu špagátovou Niagaru, Niagara Fall, Wasserfall Aublick. Csemi Alvaro következik. Budeš tam čekat, jo? Počkáme, pokiaľ dojdu posta, ne? On se zastaví na žebříku. Most fogja a Niagara. Já myslel, že pojedeš. Ez a csekésen Niagara. Tak tady ze zhora budete mít vodopád, Wasserfall, jo? Oba. To byla ta špagátová Niagara.